Takže jsem vzal prezentaci na tisíce instalací Drupalu v jednom datacentru a povyprávěl bych vám tady především o tom, jak to vypadá z našeho pohledu, kde máme těch Drupalů několik tisíc, že se nezabýváme o desítky Drupalů, ale máme jich aktuálně nejspíš bude přes 7 tisíc, což všechno budu dál zmiňovat v té prezentaci. Takže jenom na úvod bych řekl, kdo jsme. Jsme firma Vedos Internet AS, máme sídlo v jižních Čechách, konkrétně v pěkném městečku v Hluboké nad Vltavou. Majitelem společnosti je tam většinový akcionář pan Josef Grill. A i když jsme celkem malé do velikosti, tak do počtu zákazníků jsme aktuálně asi největší z České republiky, stejně tak do počtu jednotlivých služeb. Snažíme se hodně razit pokrok, máme trošku teda agresivnější marketing, ale aktuálně k tomu pokroku, co bych dodal, například nevím, kolik z vás vidělo, že se server vezme, ponoří do oleje a tím se chladí. Není tam potřeba žádný vzduch, jenom se olej jakoby koupe a funguje to aktuálně skvěle. Ale nyní tedy už zpátky k Drupalu. Takže jaký je tedy náš pohled na Drupal? My teda jsme celkem skeptičtí, máme hodně negativní pohled na většinu open source systémů, protože pro nás ten open source znamená ve většině případech nějaký potenciální bezpečnostní problém do budoucna, protože v poslední dobu je řešíme neustále. Aktuálně jsme tam běžně dva každý den, každý z nás je tam 12 hodin a naší největší náplň práce je řešení různých napadených a dalších webů. Půjdeme dál. Opět, jak jsem říkal předtím, ten pohled je opravdu hodně odlišný. Všude na internetu se píše, jak si každý může vytvořit web, jak je to jednoduché. Ano, rozumím, že si chce každý vytvořit svůj vlastní blog, na tom není nic moc těžkého a není to žádný nic až tak moc závratného. Ale když potom vidíme, jak si někdo, kdo neví, co to je FTP a podobné záležitosti, tvoří svůj vlastní e-shop, tak je pak trochu riskantní podobným lidem svěřovat celý naše údaje. Každý je pro nás opravdu v tomto případě hodně možný bezpečnostní problém, ale to běžně vychází hodně z individuality těch lidí a taky z toho, jaký systém tam používají. Drupal je v tomto ohledu teda úplně jiný, protože Drupal řešíme minimálně. Je to pro nás takový ten redakční systém, který nebývá až tak často napadený. Byl tam teda jeden přešlap z SQL injection, ale byl první a asi poslední. Běžně, když už je ten Drupal opravdu hodně napadený, tak si za to může sám majitel. Probíhá to hodně tak, že si někde stáhne nebo spíše ukradne nějakou šablonu, která se běžně platí, nějaký plugin a brzy na to dojede, protože ta šablona má v sobě nějaký krásný backdoor nebo nějaký spamový skript a jenom to čeká na příkaz od těch dalších lidí, kteří ten skript vytvořili a potom je ten web okamžitě zneužitý k rozesílání spamů. Řešíme to poslední dobou opravdu až extrémně často. U Drupalu je to opravdu hodně lepší. Budu se zabývat otázkou, proč to tak je, protože u těch redakčních systémů řešíme všechny celkem na stejné vlně, jenom u Drupalu s těmi se setkáváme opravdu hodně málo a převážně, když už ho řešíme, tak je to nějaký člověk, který chtěl ten Drupal spíše vyzkoušet, nahrál si tam nějaký kradený věci, upravený věci, převážně věci, které jsou free, ale bohužel setkáme i s těmi lidmi, kteří na to mají kompletně dané celé své podnikání a i tak to dělají s free věcí, které si prostě stáhnou někde zadarmo a nebo si je můžou také ukrást. Je to čistě jejich karma, ono si jim to vždycky, ve všech případech si jim to vždycky vymstí. Bývá to hodně často komplikace neznalosti, ale úplně nejvíc tam dělá právě ta šetřivost. Majitel chce ušetřit pár jednotek dolarů nebo eur za různé pluginy, za různé šablony, ale v závěru si nahraje nějaké nemilé překvapení na svůj web. Ta neznalost je tam hodně v tom, že člověk, který v tomto oboru až tak moc nepracuje, tak si neuvědomuje, jak moc je to napadení rozšířený. Když má člověk například 10 webů a jeden mu napadnou, tak pořád v tom nevidí takový problém. Ale ty napadení vždycky, když probíhají, tak probíhají nárazově. Je to nějaký botnet, který se rozšíří po internetu do desítek, stovek tisíců, deseti tisíců webů. Potom, když si někdo zaplatí nějaký útok, tak tam jenom někdo klikne a všechny ty weby začnou poté útočit. To bývá takový hodně krizový problém, krizový okamžik pro nás, protože nám během minuty může přijít desítky, stovky, občas i tisíce hlášení a postupně musíme odbavovat, řešit a hodně chránit ostatní zákazníky, aby ten server nespadl na blacklisty, aby to nebyl vůbec žádný problém a aby to neohrozilo jakýkoliv chod všech dalších webů. Takže jsme opět u té otázky, jestli nám ten Drupal přináší nějaký větší komplikace, což na začátku každý člověk, který pracuje s Linuxovými servery, vidí ty open source celkem stejně. Oni nemají žádný hodně individuální nároky na to, aby běželi. Stačí jim nastavit nějaký průměrný parametry na PHPku, povolit pár funkcí, které vyžadují, zakázat pár, které by to mohly ohrozit a
to je všechno, co postupně potřebuje. Nicméně ty napadený CMS, my až tak moc nekontrolujeme, co má ten člověk na webu, protože jednak na to nemáme až tak moc čas a jednak my jsme webhoster a ne správce webu. Takže my, když něco vidíme, tak vidíme nějaký napadený web a vždycky se to všimneme na základě nějakého přestupku, který udělá, například, že spamuje, rozesílá nějaké útoky nebo spousta jiných možností, může tam být jenom odchozí spojení na nějakou vrstvu, může rozesílat nějaký vir, může tam být na stránkách phishing. Těch možností je tady strašně moc a i těch možností, jak to najít. Bohužel i tak nenajdeme všechny ty weby a je tam spousta phishingových webů, který byl vždycky na nějakým pochybným odkazu, který se potom šíří spamem. A my to zjistíme až potom, co nám někdo ten spam nahlásí. Bohužel moc lidí to nenahlašuje a podle toho taky na tom internetu trochu vypadá. Nicméně časem, když ten člověk trochu více s těmi redakčními systémy dál a dál pracuje, tak postupně se tak nějak dostane k tomu, že si vysortuje nějaký ty redakční systémy na různých úrovních. Že například, když zmíním konkrétně WordPress, je jich u nás nejvíc, ale o to víc s nima je problémů. WordPress je takový ten úplně začáteční, lidi jsou tam zvyklí si všechno naklikat, ukrást si spoustu šablon a podobných věcí a pak z toho vzniká neskutečně moc problémů, který potom ty lidi neví, jak to řešit, protože to běžně bývají lidé, kteří jsou tou počítačovou technologií a celkově technologií při vytváření webu hodně netknutí. A potom, když jim píšeme, jestli připojí na FTP a něco tam udělají, tak už jsem připravený na otázku vysvětlovat, co to FTP vlastně je a jak se tam připojí. Bohužel tohle je poslední dobou až moc časté. Vezmeme to tedy, ten Drupal, vezmeme kompletně z našeho pohledu úplně od té začáteční instalace, kde si to projdeme postupně nějaký instalace, nějaký napadení. Mám tam jedno konkrétní napadení, tak to myslím, že se někoho to možná vyděsí, někomu se to bude líbit, tak to pak uvidíme, jak to bude pokračovat. Nakonec tam je několik zamyšlení, tak nějak se k tomu spolu, nějak se to spolu celé probereme. Jenom ještě zmíním, kdyby měl kdokoliv jakýkoliv dotaz, jakoukoliv připomínku, já budu jenom rád, když se na cokoliv zeptáte. Případně tu mám tu možná taky nějakou odměnu, aby se tolik nebáli, mám tu nějaký pěkný šiltovky, trička, tak můžete kdykoliv se optat. A teď už můžeme jít dál. Tady je takový přehled z jednoho instalátoru o tom, jak se vede Drupal oproti ostatním open source systémům. Jak vidíme, tak je tam WordPress, je tam trochu hodně velký většině, který dosahuje pomalu na 14 000. Tyhle ty data jsou uspořádaný za méně jak rok. Je to od té doby, co jsme to vlastně spustili, je tam také PrestaShop a Joomla, který jsou další dva nejpoužívanější systémy u nás. A Joomlu řešíme velmi často a ten PrestaShop, ten řešíme z jiného pohledu než s napadením, protože tam už ty lidi dávají trochu pozor, ale pořád je to, z našeho pohledu je to velmi problémový systém kvůli lajkům. V tom tam bývá z nás největší problém, že člověk, který nerozumí té technologie, nerozumí souborovým systémům, nerozumí skoro ničemu, tak si vytváří e-shop a nemá tam správně tvořený adresáře a neustále řešíme nějaký pomalý e-shopy, řešíme špatně fungující e-shopy, řešíme to, že ten e-shop volá nějakou funkci, která na tom PHPku není, klidně z bezpečnostních důvodů, ale těžko se to potom těmto lidem vysvětluje. Ten graf ale vede trochu zamyšlení, proč je tam těch Drupalů až tak moc málo, protože přece jenom na tom grafu jich bylo něco kolem 1100, což je hodně málo, asi to všechny hodně překvapuje, a nebo jestli je v tom systému nějaká chyba, nějaká nám neznámá, a pak mám takové zamyšlení, jestli v tomto případě není méně Drupalů, spíše více možností pro tu komunitu. Ta předchozí data byla pouze z automatického instalátoru, a ten instalátor byl spuštěný před méně jak rokem. Takže byly to instalace na jedno kliknutí, kdy si člověk klikne a má instalovanou základní šablonu Drupalu. Jde to z nějakého nejzákladnějšího templateu, nemá tam nainstalovaný od nás žádný další featurey, žádný další funkce. A to je, myslím, to, co většina Drupalistů nebude mít ráda. Do Drupalistů to nefunguje tak, že si nahrajou redakční systém na webhosting a potom na něm posledně zkouší něco vyvíjet, i když mi na to směruje doména. Ono u Drupalistů je to trochu pokročilejší systém, aspoň z mého úhlu pohledu, a ty lidé si to běžně vytvoří na lokalu, vytvoří si to u sebe na localhostu a poté si to nahrají zpětně na ten webhosting už nějakou funkční podobu webu. Podobný tedy instalace by jim akorát předělávaly práci a myslím, že by trochu i ubírali na profesionalitě, že převážná část těch 1100 budou lidi, kteří ten Drupal chtěli spíše vyzkoušet, protože tam vidí několik redakčních systémů, neví, který si vybrat, a tak je postupně všechny vyzkouší a vyberou si ten, který jim vyhovuje nejvíc. Bohužel ty systémy tam potom nepromazávají, nechávají si na FTPku a bývají potom celkem často napadaný, protože ty systémy se nepoužívají a tudíž ani neaktualizují. Tady je tedy takový náčrt, kolik těch Drupalů ve skutečnosti je.
A přes 1100 tedy bylo nainstalováno pomocí toho instalátoru za méně jak rok, ale postupně jsem chtěl mít nějaký konkrétnější číslo, tak jsem vzal několik web serverů, začal jsem mezi všemi web hostingy vyhledávat soubory s textem typických pro Drupal a pak jsem je nechal spočítat. Udělal jsem průměr ze 4 serverů, to jsem potom vynásobil ten průměr počtem našich serverů a vyšlo mi číslo přes 7000. Bylo to 7190, je to opravdu hodně orientační, protože my nemáme možnost zjistit, kolik těch Drupalů tam ve skutečnosti bylo, kolik jich jenom na testování. Je to přibližně celkový počet Drupalů u nás na všech webhostingových serverech, kterých aktuálně budeme mít skoro 80. A u těch Drupalů je to opravdu hodně těžký je všechny dohledat, protože lidi se hodně poupravují, nemuselo to být taky všude stejné, někdo odmazává starší šablony a někdo může mít na jednom webhostingu nainstalovaných 5 testovacích Drupalů, takže na jednom webserveru jich může být klidně 300 a na dalším jich může být například 10. Tohle je opravdu jaký hodně orientační číslo. A jak jsem už mluvil, tak Drupal má v tomto ohledu úplně jinou komunitu, protože když někdo je profesionální tvůrce webu v Drupalu, tak je to úplně něco jiného než ve WordPressu. Poslední dobou se setkáváme s různými weby, které jsou na jednu stranu úsměvné, na druhou stranu hodně smutné, protože tam vidíme například nabídku, že někomu nainstalují WordPress za 2500. Uděláte takhle za den 4 kliknutí a máte 10 000 za den, můžete být zcela spokojený, viděli jste pěkný balík a nemáte s ním vůbec žádnou práci. Měli jsme také člověka, že jsme nabízeli přímo my, že lidem ten redakční systém nainstalujeme a jeden člověk se u nás nechával skoro každý druhý den nainstalovat nějaký redakční systém a potom jsme se podívali na jeho weby a zjistili jsme, že my za ní vlastně podnikáme, děláme pro ně něco zadarmo a jemu z toho jdou tisíce do kapsy. Takže to byl další z těch popudů k tomu instalátoru, protože u toho WordPressu, i u té Yomly, u toho PrestaShopu, tam jsou ty lidi, co v tom vytváří web, tak tam si účtují nehorázní poplatky za neskutečně jednoduché věci, které by zvládnul skoro každý. Ale potom člověk, který tomu nerozumí, někdo mu doporučí WordPress, tak už si podobný najde. A ty lidi opravdu obchody mají, protože mají v zákaznickém účtu desítky podobných služeb, mají na WordPressu a potom, když se objeví nějaká bezpečnostní díra, tak mají hodně problémů a hodně práce. A další otázka přímo ode mě, jestli jsou pro Drupal nějaké speciální serverové nároky. Tak aktuálně většina redakčních systémů nemá žádný individuální nároky. Mají je potom nějaké pluginy, mají je případně šablony, ale ta samotná instalace a stejně tak většina těch jednotlivých redakčních systémů má jedny nějaké stanovené požadavky, které se dají vykryt tím, že jim například dáváme u toho webhostingu běžně mnohem víc, než je potřeba. Ona s tím teda potom hodně klesá optimalizace těch webů. Na ten webhosting na ten jeden web server se nevejde až tolik webhostingů, kolik by mohlo, ale tím, že tam dáme navíc nějaký výkon, tak to může vyvážet jednak nižší optimalizaci a za druhý i to, že to pokryje většinu redakčních systémů. A co se používají ty běžně používaný, tak byl občas problém jenom webhostingem s open source systémem Magento, který vyžadoval větší memory limit, ale nabízíme k tomu na několik dnů, nebo klidně jsme schopni individuálně domluvit na několik hodin navýšení určitého parametru, protože to Magento to nakonec potřebovalo jenom pro tu instalaci. Má tam docela velký zápisy do tabulky, takže tam to hodně komplikoval čas proběh skriptu, který by měl 90 sekund, ukládá to hodně do paměti a tyhle ty dva parametry tam potom pro tu instalaci nedostačovaly. Ale je možný potom s námi individuálně domluvit jakýkoliv parametr lze téměř navýšit. A teď jsme potom u toho, co ohrožuje bezpečnost těch jednotlivých webů. Je to spousta věcí. Jednak ta bezpečnost, lidé na ní šetří. Nevím proč, všem je důležitější nějaké jiné věci, ale jsou tam potom také unáhlené změny, že člověk potřebuje narychlo přidat nějaké informace, narychlo přidat nějaký plugin, nějakou galerii a tak hledá co nejrychlejší, nejlevnější a nejjednodušší řešení. A to bývá hodně často ta propast. Pak jsou ještě lidé, kteří si to píší sami, ale ty běžně drží také nějaký šablon a ví, co tam mají, že nemají tam backdoor a aby se jim tam někdo dostal, tak už potřebuje to nějakou individuální přístup a člověk musel sednout k počítači a říct, tenhle web chci. Ostatní weby, to jsou všechno už automatický roboti, takže tam nemá takhle moc člověk co ovlivnit a je ideální, když si nějaký plugin koupí. Ono u všech redakčních systémů jsou stovky, tisíce pluginů, stejně tak je to u šablon a lidi vždy si koukají na ty zdarma. Oni můžou být pěkný, můžou vypadat pěkně, ale už když je potom nějaká pěkná profesionální šablona zdarma, tak to trochu zavání, že to bude nějak hacknutý, že tam bude nějaký problém. Jak jsem říkal, nerozumím, proč je bezpečnost tak podceňovaná. Já si myslím, že to lidé spíše podceňují z neznalosti, že neví, co všechno se jim může stát. Že maximálně si myslí, že jim někdo napadne web a může od nich spamovat, ale
Tohle to bývá pro nás to nejsvětlejší řešení. Druhá možnost je, že od vás odchází nějaké DOS a DDoS útoky, ale ty jdou běžně na giganty, takže tam od nás vydělá moc velký trafik. Například od nás chodí poslední dobu velmi často DDoS útoky na e-mailové servery Google. Útočím přímo na SMTP servery a vždycky je vidět, že se sepne nějaký botnet, protože je vždycky několik až desítek webů, který z něčeho nic se začnou útočit na danou IP adresu. Další možnost je třeba phishing. A ten, když se kombinuje se spamem, tak to pak tomu člověku může kompletně zničit podnikání, protože potom začne ten bot odesílat e-maily, ve kterých je odkaz na váš web, na který máte třeba nějaký podnikatelský e-shop, a na tom e-shopu jsou potom stránky nějaký banky, které, kde po vás chtějí údaje k vašemu účtu. A bohužel ten phishing funguje stále velmi dobře, ač poslední dobou spíš než phishing bank jsme viděli phishing Facebooku a Twitteru, kde lidé prostě chtěli nakopírovat si tu stránku, měli tam vlastní databázy a pokoušeli se získat informace o co nejvíc účtech, pomocí kterých zase šířili spam. A paradoxně i mezi mými přáteli se našli takoví, kteří na to naletěli a šířili potom ten spam po Facebooku, všem nazajdávali reklamy. A je to jedna z možností propagace a někdo na to platí a bohužel to stále dobře funguje, takže tady stále s námi bude. Ale potom, co je pro ty lidi vlastně důležitější než ta bezpečnost? A tam si myslím, že je to asi vše ostatní. Všude se řeší poslední dobou SEO, optimalizace, SEO, nějaký úžasný výkvěty, aby tam byly úžasné texty. Nicméně Google vás sice najde, pokud máte skvělý SEO, ale jakmile to máte jednou napadený, tak Google docela dlouho mu trvá, než vás se začne opět správně indexovat. Pak je tam nějaký znak dolaru, takže peníze. To je hlavní, kdyby to šlo o peníze, jak nikdo nepodniká, to je první hlavní věc. Ale tady v tom případě je to spíš daný na to, že ty lidi nechtějí kupovat žádný komponenty ke svému webu, protože chtějí ušetřit každou korunu. A pak je tam design, že lidé utrácí opravdu tisíce, desetitisíce za design, ale potom si tam stáhnou nějaký plugin, který je napadený a kde mají potom problémy. Bývá to opravdu, ta šetřivost je hlavním důvodem většiny napadení, většiny backdooru. Velmi často si stahují svoje pluginy a taková otázka, nevím, jaký na to má názor od vás jednotlivec, ale jestli je pirátství v pořádku nebo není, nevím, řekne mi někdo, jaký má na to názor na pirátství, bude někdo komunikovat? Jestli, nevím, když vidíte film ke stažení, hru ke stažení, nějaký plugin nebo šablonu ke stažení, jestli si ji opravdu stahnete zdarma, nebo si najdete web, kde si to můžete koupit, nebo kde to můžete shlédnout za nějaký poplatek. To je tak nějak taky pěkný názor. Já teda například u filmu a seriálu, tak tam už se poslední dobou ani tolik nestahují, protože často běží online v dobré kvalitě, takže tam už je to potom takový, že to není ani tak moc o pirátství. Pak například u těch her, tak tam chápu, že když přijde 13-letý, 14-letý chlapec za maminkou a řekne, že potřebuje 60 euro na nový GTAčko, takže je prostě nedostane a musí to zařídit nějak jinak. Nicméně u těch webů, u podnikatelů, tak založit si vlastní podnikání na nějaký ukradený části mi nepřijde rozhodně v pořádku. Určitě ne. Potom je tady nejčastější napadení, bývá to z pluginů. Nebývají to ani tak moc šablony, bývají to zásadně pluginy, nějaký jednoduchý ovládací pluginy. A nejlepší je potom, když si píšete s někým na WordPressu a on vám řekne, že si stáhnu bezpečnostní plugin a vidíte už ten backdoor, protože ty backdoory máme prošlý, máme vlastní vyhledávací skript, hledáme a vidíte, že si i ten bezpečnostní plugin, i potom jsou napadli web, si ten bezpečnostní plugin ukradnul a už ten bezpečnostní plugin má svůj vlastní backdoor. Takže celá ta akce byla úplně k ničemu, už má ten web zase prolezlej a už opět ten web začne útočit a spamovat a celá ta akce byla úplně k ničemu. Oni nám poté lidi nadávají, že prostě my máme špatné servery, že my to máme špatně zabezpečený, ale když jim potom pošleme ten výpis, kolik souborů tam oni mají s podezřelým kódem, který se nakonec ukáže v závěru stejně vždycky, že je opravdu hodně škodlivý, tak potom je to často přesvědčí, teda minimálně alespoň většinu. Ale tady se zase nabízí otázka, proč se s tím nesetkáváme u Drupalu? Je to zajímavý, ale u Drupalu je to prostě lepší. Napadený Drupaly nevídáme je často, neřešíme je tak moc intenzivně. Je tam méně backdoorů, spamování, útočení, phishingu. U všeho je tam pořád míň. Je to velmi zajímavé. A tak jsem se pokoušel dohledat přímo nějaký napadený Drupal. Zjistil jsem tak měsíc dozadu, že zde budu mít přednášku na nějaké podobné téma. A tak jsem začal ty redakční systémy, které byly napadený, více prohledávat a dohledávat tam nějaké konkrétní problémy. A teda po dvou týdnech jsem byl trošku zoufalý, takže jsem musel kolegům poslat oběžník, aby mi pomohli nějaký najít, co už nebylo nakonec až tak snadný, ale nakonec se přeci jenom povedlo dohledat. Tak.
A tady je výpis souborů, co tam bylo opravdu napadené, on je to trošku určitelné tady na projektoru bohužel, ale v zásadě, když se projdeme celou tu cestu, tak tady vždycky www.sites.sites.all.téme a několik témat. Těch témat je tam celkem hodně a pak je tady celá ta důležitá část toho, je přímo to volání backdooru, který začíná potom zde. Je to celkem známý backdoor, ono tady to napadení bylo tak velký, že ho tady musel rozdělit na dva slidy, protože tam to opravdu bylo hodně, těch souborů. Ještě to tam, nevyšlo se tam teda úplně celý, ale myslím, že jako ukázka toho, to může všechno stačit. A jsou tam šablony a ten samotný backdoor, potom se může podívat, že on je i přímo v banerech. Je tam na tolika místech, že potom je opravdu těžký se ho zbavit. A jakmile se tam ten backdoor dostane, tak člověk už neví, co tam kdo tím backdoorem provedl, jestli nahrál něco do databáze. Musí projít prostě všechny soubory, ve kterých byla nějaká změna v těch posledních dnech od nahrání šablony. Tedy ale vypadá, že byly úplně od začátku při tvorbě webu, se jednotlivě jedno za druhým probíralo. Celá ta šablona se zkoušela a od začátku toho vytvoření webu bylo pěkně vidět, že ten člověk všechno ukradl a na tomhle tom webu prostě běžel e-shop na elektroniku. Takže potom si někomu dejte svoje údaje ohledně, byly tam tady online platby, ty byly zprostředkovaný přes bránu, ale jde o to dát někam svoje osobní údaje, svůj e-mail, kdokoliv si potom ten váš e-mail vezme a má další krásný příspěvek do svojí spamové databáze, tak funguje to opravdu výborně v tomto ohledu. Tady je přímo zmíněný ta část toho backdooru, která je, ten backdoor potkáme strašně často, je to celkem nový problém. Kde se to tam vzalo, to je vždycky jednoduchý. Je to ukradená část, ukradená šablona, část webu, kterou si někdo vypůjčil, ať už odkudkoliv. A bylo to hodně podobné jako CryptoPHP. Nevím, jestli někdo měl zkušenost CryptoPHP z vás, nebo jestli někdo ví, o co přesně šlo, jaký bezpečnostní problém. Tak přibližně po 2 letech, kdy jsme řešili různé napadení webu, se objevilo na, myslím, že to objevili CIRT český, tak objevil backdoor na webech, kde se přes skript PHP volal nějaký obrázek, ve kterém byl přidaný kód a to byl backdoor. A problém bylo, že jakmile se tato informace uvolnila, tak blacklisty zablokovaly každý web server, který tam měl nějaký web, na kterém běželo krypto PHP. U nás na jednom to nebylo, ze všech těch web serverů, takže jsme spokojeně trávili víkend ve 2 lidech, 3 dny, každý 12 hodin v kuse jsme vypínali weby a jenom já osobně jsem za jeden víkend musel z bezpečnostních důvodů vypnout přes 600 jednotlivých webhostingů, na kterém běhalo často i desítky nějakých webů. Takže to bylo asi takový největší podobná akce, kdy se opravdu v tomhle ohledu vypínalo, protože to bylo opravdu hodně brutální. Tak přijdeme dál. Tady je potom, jak přesně řešíme my ty napadené weby. Tam je hodně individuální přístup ke každý té situaci. Prostě když někdo spamuje, tak máme možnost, že mu vypneme jenom funkci mail, aby jsme zastavili ten spam, aby jsme mu neohrozili v žádném případě funkčnost webu, na kterým mu často stojí podnikání, a upozorněme je e-mailem i SMS-kou o tom, že ten web mají napadený a že potřeba to řešit. Jakmile to neřeší, tak je běžně otázka 1, 2, prostě pár dnů, než ten web začne útočit, než začne dělat něco jiného, než tam změní vzhled, než tam někdo dá svoje podvodné přesměrování, teď běží krásný podvodný přesměrování na nějaký phishing stránky o kanadských doktorech, kde nabízí opět nějaký úžasný léky, to je poslední dobou asi nejčastější. A může se tam potom ten člověk udělat, co chce. Když to neřeší, tak je to víceméně hloupost toho člověka. Někteří by občas teda na dovolený, ale v základu vždycky si to tam nahrajou sami. To je vždy to tak je. A potom je nevyhnutelný ten web vypnout. Protože my nemůžeme nechat web, který na někoho útočí, být funkční. Nemůžeme nechat web, který slouží k okrádání jiných lidí, funkční. Nemůžeme nechat weby, kde jsou prostě stránky phishingové, ty nemůžeme povolit. Přímo když nám přijde hlášení a je tam phishing nějaký banky, tak musíme ho okamžitě vypnout, protože jsou situace, kdy nám i zákon přímo nakazuje vypínat určité služby. A tam potom ani my nic nemůžeme. Občas teda zákon zkouší trochu i obklikou. Už se nám stalo i, že policisté se pokoušeli zneužít zákon, aby jsme vypli různý growshopy. O tom tady měl dneska tady původně mluvit pan Grill, což trochu mě štve, tady to téma není, původně jsme plánovali rozdělit to tak nějak na půlku. Ale řešení potom napadených webů, kde je to hodně sporný, jestli to má nebo nemá vypnout, to je potom vždycky přes právní kancelář a je to roztahaný na několik týdnů, občas i měsíců. Pak je tady, kdy ty napadení my řešíme, tak většinu z nich řešíme okamžitě po zjištění, ale jde o to, že my nevždy máme důkaz o tom, že ty odchozí spojení, když jich probíhaly tisíce nebo 10 000 za sekundu, že jsou prostě DDoS útoky. Když tam přijde maximálně 1-2 webů a mají tam 1000 spojení třeba na Facebook, tak poslední dobu to nebyly útoky, ale byl to špatně naprogramovaný Facebook plugin, který někdo uvolnil, stahla se ho spousta lidí, protože bylo zadarmo,
a bylo s tím neskutečně problémů, protože nám to vytěžovalo síť, vytěžovalo to sílový servery Facebooku, vytěžovalo to u nás na začátku samotní ty web servery a tady v tom případě vždycky to bylo do určité části únosné. My jsme jim ty spojení nějak omezili, aby jsme jim opět nemuseli vypínat celý web a ty lidi to potom naštěstí nějak vyřešili. Ale když to potom dlouhodobě neřeší, tak my to opět nemáme na výběr a musíme to vypnout. Dále otázka, proč to vlastně řešíme? A to už jsem zmínil, jedná se o blacklistování. Funguje síť desítek blacklistů, který si kontrolují, kdo spamuje, kdo útočí, kdo má na webu viry, kdo udělal nějaké přestupky. A vždycky na ten server upozorní. A jelikož ten web hosting je sdílený, tak tam jsou desítky místy až stovky webů, které běží na jedné IP adrese. A tu jednu IP adresu potom oni vezmou a zablokujou. Tudíž najednou z desítek čistovek webů můžou kompletně přestat chodit e-maily. Google je může přestat indexovat, můžou ty weby být zcela zapomenutý, můžou být všechny označeny jako napadený a to je ta věc, který se musíme vyhnout. Proto my hodně musíme striktně dodržovat nějaké pravidla, aby jsme se tomu blacklistování vyhli. A v každém případě, když jsme zablacklistovaný, nám o tom přijde hlášení a musíme vždycky okamžitě reagovat a domluvat s tou danou autoritou, co tam bylo problém za přestupek. A jak to máme potom vyřešit, případně když to je nějaký známý problém, tak okamžitě řešíme a potom s nima domluváme nápravu té IP adresy. Nyní se opět nabízí jedna velmi zajímavá otázka. Proč ten Drupal je prostě lepší a jestli ten Drupal máme my ve Vedosu vůbec rádi? Co myslíte vy třeba tady v tom ohledu? Má Vedos rád Drupal? Samozřejmě, že máme. Má ho teda ráda alespoň většina z nás, protože někdo je skeptický opravdu vůči všem open source systémům. Já osobně veškeré mé weby, které jsem měl buď mě nebo nějakým známým, mě osobně běží všechny na Drupalu. Mám několik kolegů, kteří když se zabývají vývojem webu, tak pokud se neprogramují z vlastního frameworku kompletně web, tak to taky dělají čistě v Drupalu. Takže vzniká další otázka. Proč, když jsem tady teď víceméně mluvil, nevím jak dlouho, o tom, že nemáme rádi open source systémy, nemáme rádi prostě redakční systémy, protože lidi, kteří si v nich vytváří weby, jsou prostě napadený, jsou špatný, lidi se na to kradou své součásti. Proč u Drupalu, to je jiný a máme ho rádi. A přímo můj názor je to komunita. Jsou to lidi jako vy, což je pro mě to nejpozitivnější na tom všem. Já vám můžu tady v tom i poděkovat, že díky tomu, že u nás mají weby lidi jako vy, kteří to mají v Drupalu, já mám potom méně práce, ty weby potom fungují skvěle, nic nepřetěžují a mám z toho opravdu radost, protože ten Drupal se vyvíjí dál skvěle. Byl tam jeden jediný problém, který jsme museli nějak řešit. Takže Drupal dělá komunita, dělá mu dobrou reklamu a díky tomu je Drupal opravdu velmi funkční. Takže děkuji a nabízím prostor pro jakýkoliv dotaz, pokud někdo má. Ja mám otázku, ktorá sa nebude týkať štandardných CMS-iek, ale by ma zajímalo z hľadiska hostovania, ako máte skúsenosť so systémami, ktoré nie sú postavené na open source systémoch, ale komerčných alebo privátnych. Aký je ten pomer vlastne z hľadiska tej bezpečnosti? Či je lepšie teda prevádzkovať weby na open source, alebo... Tam my si chytnú to prvního, ako s tým máme skúsenosť, pretože s tým nemáme žiadnu skúsenosť. My se s těmi weby, které mají svoje web větší komerční firmy, prostě nesetkáme. My nás ten samotný web zajímá až ve chvíli, kdy tam je nějaký bezpečnostní nebo jiný problém. A ve chvíli, kde tady ten problém není, tak my ten web víceméně nepotkáme. Víme, že u nás běží, můžeme ho kontrolovat, procházíme tam třeba, když web překoná určitou velikost, tak ho projdeme, jestli neporušuje nějaký podmínky, jestli tam nedělá zálohy svého počítače. Ale samotný ten systém vůbec nezkoumáme, protože nepamatuju si napadení nějakého webu, který by neběžel na redakčním systému, který je open source. S tím, já osobně jsem se s tím nesetkal za 2 roky a nevím ani od nikoho z kolegů, který by se s něčím podobným setkal. Takže jak říkám, u těch Drupalů ty napadení jsou, je to běžně hloupost z toho tvůrce toho webu, který tam něco provedl, ale u systému, který si od začátku někdo programuje, tam se s tím opravdu nesetkáváme vůbec. Takže nyní se můžeme opět vrhnout za milými šikovnými drupalisty nebo za sličnými drupalistkami. Je to každého volba, s kým si popovídá a já vůbec děkuji za pozornost.